Bem, tu, aqui c'è ma oh ma ponzo, lì pizza, a patrol, non è a sa, a you, everything, a sere, sere, kill my bill. Aha, já natáčím 15 sekund. Čau lidi, já jsem Čovka, u dnešního videa je to Roblox číslo 3, protože jste tam dali 4 lajky. Požadovaný. A dneska to bude. Dneska to bude asi 5-minutový video. 10-5, nevím. A bude to hide and seek kočičík. Ne, dneska to bude Pizza Factory Tycoon. Everything. I said it, said it, get my view. And I saw you left you my babe. Do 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 do. I've been to miss all my bones to leap a trap. I burst wrong to the day I saw you left you my babe. Can't be to my own my bone to leap it upper throne to the day I feel everything. Takže pokud tady dáme 3 lety, tak bude další díl. Lidi, já vím. Prosím vás. Vím, že to je pátý díl. Jo, jinak já jsem vám vlastně slíbila, že budou Sims, tak budou zítra. Má si to někde mačkat, nebo to vyjede samo? Hevo má free scooter, scooter, kámo. Free scooter, kámo. Čus, čus. Kde máš skútr? Je to, že na něj nemůžu skočit. Tak aspoň máme fotku free skúto a skútru. Jinak čau free skúta, jestli si na to tak koukáš. Je to druhý tu, jo? Ne, to je ten. Jinak frýsku tady už tak nehejtí, ok. Ejmo. V pohodě. Protože já tady jsem se psem, protože se tady
Amyčko, pozdrav do videa, super. Habičko, nečau. Skáči tady, víc, víc, víc. Ona neštěkne a teď tam zamáčkuje prostě. Miminko. Teď to jste viděli, no neviděli, vy jste slyšeli pát aimingy. Milovaný. Jinak jestli byste chtěli další díl z toho, tak určitě lajkujte a bude další díl. To se někdo... Jo, ale silně jsem se zabudil. Urte, jak naběhal jsem páse lidi. Ježiš, tak počkej. Tak lidi, sorry. Sorry, bore. Kolik? Tak se to sežel. Kolik? To je to máte, ne? Ne. To má to tam. To je něco tak ukrutnění. Takový pocit, když tady ukrutní něco jen a vy nejde co. Sorry. Jůj. Sůjte, tě půjde. Pokolíme se, třeba říct. Pokolíme, intent. Máte taky toho medvídka, pokolíme. On mám pomenovaný, ale tady nebudu zmiňovat jak. A má to hezký jméno. Já bych jsem v životě tomu nedělá hnusný jméno. A to máme, který měli, jsem já. Není to, já vám nebudu říkat, jestli to není holčičí, anebo není to, jestli to je holčičí, a není to ani klučičí. Takže si můžete říct, no tak je to asi holčičí, tak je to asi klučičí. Ale tady pouští vůbec, já jsem se lekal, že někdy tady je ta popouštá, že tady někdo není. Frisku tu skute, tyrurururururada, já jsem tak chtěla. Kolik chtěj? Ježiš, tolik peněz. No, tak si to sežáno. To je nějaký hovínkový, ne? Jsou se dostali. Počkej, co to je oven, kámo. To mi chtěl říct, že oni prodávali syrovou tu. Že oni prodávali syrovou pizzu. No, okej, no. Počkej, fakt. Co je to? Kdyby mě rád, tak napište do komentářů. Co v komentě ráda, protože mě zajímá, kolik tam bude ty. Kolik tam bude komentáře. Já vím i někdo, že mě má rád, ale nechci tam psát, protože mám do tří obudy. Takže chápu. Pohoda. Nebo někdo se třeba nechce zveřejňovat, to je jenom celý tahán, který se nechce moc zveřejňovat, ale mám fakt neskutečně rád. Aspoň myslím. Co potom zeptám? Já opět s tím mobilu cítím to teď své, nevím proč. Já máš mi to. Je to oranžové. Já jsem tady opět. Já mám mi to opět. Pici. To jsme ho zabukovali. Tady má. Nevím jak to, ale fakt tady se vyším. Teda cítím pečí.
ale úplně z toho telefonu to dělá. A dobře se. Nebo se mi... Počkejte lidi. Tak. Prase droupr. Ne, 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 to nevím. Já mám 100 korun. To potom tam píšu. Hello. Hi, Kat. Já bychom mi to nevím napíšu. To nevím se všechno. Ještě pět let i první rovní. Kdy fakt mi ještě. Ještě to je celkem pečí normální. Nebo nevím, že mám to dělat. Vždyť. Já to vím. To je úplně městě, to jsou skvěle rovní. Myslím si, že ty to točil House. Party. House, ale nevím. Mě by zajímalo, když... Ne, mě tam nepíši. Tady není ta pizza. Lidi, fakt slibuju, že nelžu, ale tady není ta pizza. House? House je strávně tě do videa. Jo, to natáčel, myslím, že House. Že tady má jí zahnutou telku. Telku. Telku a skákám podal potom zahnutou telku tam mají, tady. Já se jdem do pizzu, tyjo, já nevím proč, co tam je napsáno. Home sweet home. Domov, sladký domov, asi. Nebo domeček. To je úplně jen ta pizza. A já bych byla hodně velká nehoda, že máme tohle pravdu. Jemínko, co pak mi tady šlo mluvit. Jinak jste si vyhlasovali další díl pet taku. A to bude díl, protože já jsem dneska taky byla u babi. A babi má pošlu, ale jako nebudu natačit to video, protože jsem si tak chtěla pohledat chvilku z baby. O telefonu, protože prostě já budu mít nový telefon, iPhone, a protože proto jsme se povídali o něm, potom ten telefon, a snažila jsem se přemluvit, a ten koučená věc, sladká. A co je to taky nějaká sladká pizza, ne? Je zebra. Čau zebro, zdravím tě do videa. Zebra. Jaká jiná má? Zebra. Čau. Kámo. Zebro. Yes. Napíšu hello in video. Dobře ty. Hello in video. Nikdo nepozdraví. Jsi sobecký. Sorry. Teďko mi řekni si tam strawberries. Spinkies. Spinkies. Co to je Spinkies? Tady to lítá, když by to mělo nevíjet. Já už vím, ale nevím, jak to mám pročet.
10 000. Tak se zblázním. Kolik je to říká? A jim to nevím, mi to zpívá. To mi umočka vyště něco. To je do toho dýra. Pršená vodička. Dneska bych si ale chtěla teda dodělat pito. A zase zálep jiným. Myslím. Co mi tam se dá? Jo, můžeme letět. Hello everyone, to zdravím. Follow. Follow me? Asi. Mě taky followujte. Ejmo! Jezusou, ty máma něco zase loupe. Bohužel, jak to bývá. Jak to, že není žádná muzika? No, nevím. Vezmeme si... Jezi, počkejte tady chvilku. Jedu pro baterku. Jedu pro baterku a hned tady budu. Jo, už nám to jde. Doufáme, natočí video. Video. Teď buďte sticha, lidi. No a skvělý lidi, aby dneska to viděl, protože jsem to chtěla. Vezmím, že natočím video. Perfekto. Pravda. Ty vole, proč mi nejdou peníze? Kur. Proč mi kurna nejdou naštupovat? Proč mi jde jenom tady dobrý nachodit? Víte co? Je to hide and seek. Hide and seek, hide and seek. Hide and seek, kočičík. Hide and seek, kočičík. Já končím s váma kočičíky. Čau lidi. Ow, left it on you forever. Come back. I'll be on you forever. Bye.